Takže vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem si připravil takový speciál. Takový speciál, protože už mám přes 50 shlédnutí u videa, takže... No, na místě už je i záchranná služba. Tady jsem zkoušel na počítači. Vrtulník na počítač. Tady. Jesus. No a teď mi přijde otázka. Tady ještě tady něco udělám, momentě na to tam nejde dát, na ovládání je to těžké, takže no, je to hodně těžké to tam dát. No už jsme to tam naložili, to auto jedno, jo. Thank you.
No, and it looks like a nice city. Dee-doo-dee-doo-dee-doo. No, tady je autobus, který už může teda, když udělají všichni jiný. No, takže autobus se nacouvá a počkej to chvíli. Takže, vítám vás po chvíli, musel jsem něco udělat, takže, a nebo já to tam ještě chvilku nechám. No, takže máme 9 minut, takže za chvíli to bude 10. A ten, no, to ukončím 10 minut, nebo tak nějak, ale jinak, když dejte mi k tomu lajky, prosím, když budete hodný, tak mi dejte i odběr. No a tuto je asi všecko, co jsem vám chtěl ukázat, nebo už tě uděláme bourek. No, tak už to asi nestihne. Tak jo. Tak čauky.